Černokněžníků se v historii objevila spousta, ale jen málo z nich se svými činy opravdu zapsalo do dějin. Ekrisdis byl ale určitě jedním z nich. Kdo byl vlastně tvůrce pevnosti Azkaban, která se později stala kouzelnickým vězením? Ekrisdis je poměrně neznámý kouzelník, ale všichni minimálně ve Velké Británii a Irsku znají stavbu, kterou postavil. Nevíme, co přesně dělal, než se stal mistrem kouzel, ale toho nakonec dosáhl, a to hlavně v černé magii. Obýval ostrov, na němž postavil pevnost, která dostala jméno Azkaban. Nikdo se do této pevnosti nemohl dostat, a to nejen mudlové, ale ani kouzelníci. Byla totiž očarována řadou ukrývacích kouzel, takže ji nikdo nemohl najít. Do pevnosti se ale přece jen podíval někdo kromě Ekrisdise, a to mudlovští námořníci. Ty černokněžník lákal ke svému ostrovu a v pevnosti pak mučil a zabíjel. Ekrisdis ovládal a používal tu nejčernější magii a po dlouhá léta bylo týrání mudlů pravděpodobně jeho jedinou kratochvílí. Není tak divu, že se traduje, že uzavřen ve své pevnosti ztratil černokněžník zdravý rozum. Kouzelnické společenství, přesně tedy ministerstvo kouzel v Anglii, se dozvědělo o existenci této pevnosti až po smrti Ekrisdise, když opadla všechna ochranná kouzla. Ministerstvo samozřejmě začalo pevnost prozkoumávat, ale jediná informace, kterou zaměstnanci, kteří se do pevnosti podívali, řekli, bylo, že je Azkaban zamořen mozkomory. O jakýchkoliv dalších důkazech o Ekrisdisových aktivitách odmítli všichni vypovídat. Potom to ministerstvo přemýšlelo, co s pevností. Bylo v plánu ji zničit, ale to se nakonec nestalo kvůli strachu z útěku mozkomorů na pevninu. Azkaban tak zůstal dlouhá léta a možná i desetiletí nehlídán a neobýván, ale to se muselo změnit při zavedení mezinárodního zákoníku o utajení. Máme potvrzeno, že včera v podvečer uprchlo 10 vězňů z oddělení s maximální ostrahou. Ministerstvo také začalo přemýšlet o novém využití této pevnosti. V této době ještě po celé Británii fungovala řada malých vězení, u kterých hrozilo porušení zákoníku o utajení v případě, že by vězni uprchli. Rozhodlo se tak, že se centrálním vězením stane nově postavený komplex v Hebridech ve Skotsku. S příchodem nového ministra Damoklese Raula ale v roce 1718 nastala i změna u vězení a novým centrálním žalářem pro kouzelníky v Británii a Skotsku se stala pevnost Azkaban v Severním moři. Z té bylo navíc ještě mnohem těžší uniknout, a to i díky mozkomorům, kteří zde zůstali. Ministerstvu hlídali vězně výměnou za to, že se mohli živit na jejich emocích. Proti tomu řada kouzelníků v průběhu let protestovala, ale podařilo se jim to změnit až po druhé kouzelnické válce, ve které se azkabanští strážní obrátili proti ministerstvu kouzel a připojili se na stranu pána zla. Nový minister Kingsley Pastorek tak vyměnil mozkomory za bystrozory a Azkaban se po dlouhých stoletích poprvé zbavil stvoření, která tuto pevnost obývala už od jejího postavení černokněžníkem Ekrisdisem. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte na like a odběr a napište nám do komentáře, jestli byste chtěli video jenom o Azkabanu nebo mozkomorech. Mezitím se ale můžete podívat na video o smrti pláštích, kteří jsou velice podobní mozkomorům.